Jana Klemente, jak hodnotíš ten interval těch autobusů do Uherské Hradiště autobusové nádraží? Líbí se mi nějaký integrovaný třeba ta linka 361, 365. Ještě ta páteřní z toho hradišského nástupiště. Ahoj. Dobré, trafika. Karty je balíč. To všechno. Balíček karet. Balíček staníček. Když se podaří, tak mi navaří, hej Franta. Ale nemá perfektní akce, pánové, musím říct. To jsem přesně čekal, že když pojede do Saturna, že budu kupovat malé plavky. Hej Franta, s ním je pořád sranda, když se podaří, tak mi navaří. Byl to velký říz, ta voda tady, musím říct. Tak. Nemůže si stěžovat. To je docela hezké, tam se mi líbí ta střecha. Takže tak gotizující. Filip. Svým nepřátelům nikdy nepřeju smrt. Přeju jim sračku na dálnici a ještě k tomu kýchání. Lokomotiva, která se řítí tmou. Maminka mi nakázala postat fotky, tak musím postat fotky. Wir sind mittlerweile fast 20 Leute drin. Und ich habe schon gemerkt, ja, sind die ganz grossen Auskreise. Akorát jsou tady samé kretenské stromy. Ich schätze mehr so persönlich. Kůň bílý pádí vlaku vstříc. Já nastavuji větru líc. Tvůj kůň se žene blíž a blíž. Jen chvíli už mě uvidíš. Zas narte chci. No ale já bych fakt jako chtěla někoho, kdo tě reklamací jako fakt rozumí. To jsou jenom já, bohužel zcela. No jasné, jako... Asi nejezdí moc turisty, se myslí lidi do práce, víš. Maxim, přijde mi, že v mém videu zatím chybí jako nějaké shrnutí toho, co jsme dělali, tak jako, možná spíš do budoucna, už co nás čeká teďka, co chystáme. Tak co nás čeká, to nás nemine. Dobře, takže dneska nás čeká cesta zpátky. Jo, a pak start. Jo, možná mezi tím někde bude pohled na Matterhorn. Vyklademe na 40, já tady na 12. Jako látku vypadají. Já si teďka nefotím fekálie, vy vůbec. Pro jedno. Kůň bílý cval svůj otáčí. Však stovkám koní nestačí. To přece kde kdo z mě staví.
že tenhle vlak tu nestaví. Tak odpusť mi můj telegram. Zas ty teď budeš víc než sám. V tvé hlavě vzňal se plamínek a světlo pořád vzpomínek. Kůň bílý mizí v stopách mých, jak letní víno, letní dřív. Snad váháš nad tím, co já vím, že srdcem tvým jen projíždí. Můžeme si zahajlovat. V jediném a jedinečném metru ve Švýcarsku. Možná ještě trochu víc nahlas, já jsem už nebude slyšet. V jediném a jedinečném metru ve Švýcarsku. Brr patapim, tralalero tralala, tung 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 sahur. Brr patapim, tralalero tralala, tung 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 sahur. Pamiętam, był ogromny mróz od Chitaway do Syracuse. Pamiętam, był ogromny mróz od Chitaway do Syracuse. Jaké shrnutí někdo? Cítí se na to? No můžeme, není informační centrum, stojí to tu za hovno. Takže jsme v Cugu. V Cugu by měly být zlatokopky. Trzech pasażerów pociągu od Chitaway do Syracuse. Trzech pasażerów pociąg wiózł od Chitaway do Syracuse. W moim przedziale wszyscy trzej, ten Syracuse, ten Chitaway. W moim przedziale wszyscy trzej, ten Syracuse, ten Chitaway.